Ještě dříve, než se seznámili s Janem Zelenkou Hajským, předtím, než se do věci zapojili Moravcovi a další známá jména českého odboje, skrývali se členové slavného výsadku Anthropoid u dnes neprávem pozapomenuté rodiny Rútových. Václav Rúta se narodil 24. června roku 1890 Václavu Rútovi staršímu a Aně Rútové rozené Kyselové v Turnově. O 9 let později přišel na svět jeho bratr Josef. Po vzniku Československa se Václav Rúta ocitl jako zaměstnanec pošt v Bratislavě, kde pracoval na hlavní železniční stanici jako úředník u Drážní pošty. V Bratislavě se seznámil i se svou budoucí ženou Marií, rozenou Rauzovou, vyučenou dámskou Krejčovou, s níž 17. září 1921 uzavřel sňatek v Tišnově. Marie Rausová se narodila 20. února roku 1888 v Tišnově. Měla dvě sestry a dva bratry. Starší sestra se jmenovala Antonie, narodila se 10. června 1883, a mladší Františka, rozená 29. ledna 1891. Antonie byla vyučená švadlena. Řemeslo ji ale moc nebavilo, proto odešla sloužit do Vídně. Posléze za ní odešly i obě sestry, které také pracovaly jako služebné. Nejstarším z Mariiných sourozenců byl ale bratr Josef, narozen před rokem 1880, povoláním klempíř. Po první světové válce byl zaměstnán jako zřízenec v městské spořitelně v Tišnově. August Raus, narozen 26. srpna 1880, byl posledním sourozencem Marie Rútové. Padl během první světové války. Byl vyučen knihkupcem. Ve Vídni vlastnil české knihkupectví. V tomto městě dostala roku 1907 Marie nabídku odjet do Spojených států amerických. K odjezdu ji lákala sestřenice Andula, která v Americe již pobývala. Marie tehdy odmítla s tím, že tu má rodiče, které nechce opustit. Přesto se přestěhovala do tehdejšího Prešpurku, pozdější Bratislavy, kde žila od roku 1913. Přečkala zde těžké roky první světové války a vznik nového státu. Po dvou letech manželství se Rútovým 21. března 1923 narodil syn Jiří, který měl však v křestním listu zapsáno jméno ve slovenské mutaci jako Jura. V době sňatku bydlela rodina v Konventní ulici číslo popisné 7 v Bratislavě. Později se přestěhovala do pronajatého domku na Vinohradech blízko Lamačské cesty. Během svého pobytu v Bratislavě se Václav Rúta dostal do kontaktu s Janem Bejblem, který zde sloužil u policie. Rodina Rútových udržovala úzké vztahy se svými příbuznými a často jezdila za rodiči do Turnova i do Tišnova. Snad nejtěsnější kontakt udržovala Marie Rútová se svou sestrou Antonií. Ta si po první světové válce vzala za muže slavného ruského legionáře Jana Metka. A v roce 1920 se jim narodila dcera Miroslava, která trávila v rodině Rútových veškerý volný čas. Obě děti si tak vzájemně nahrazovaly chybějící sourozence. Oba jsme se měli opravdu rádi. Jirka byl velký maminčin mazánek. Bez maminky neudělal ani krok, vzpomínala Miroslava Dernerová, dcera Jana Metka a Antonie Metkové. Prostředí, ve kterém Rútovi v Bratislavě žili, bylo značně poněmčeno a maďarizováno. A Miroslava vzpomínala, že Jiří mluvil jen maďarsky a německy. Pobyt v Bratislavě skončil s rozpadem Československa v březnu 1939. Rodina Rútových odešla do Čech, ač nemusela. Marie Rútová měla trvalý pobyt na Slovensku od roku 1933, tedy před vznikem republiky. Mohla být proto považována za slovenskou státní příslušnici. To platilo také o synu Jiřím. Přesto by život manželů Rútových na Slovensku nebyl s velkou pravděpodobností příliš šťastný. Václav Rúta by zřejmě musel odejít z pošty jako nespolehlivý a stal by se občanem druhé kategorie. Proto se Václav obrátil na svého bratra Josefa, žijícího v Praze, v Šerotinově ulici číslo popisné 1641/47, který byl zaměstnán u vlakové pošty, aby mu v Praze zajistil ubytování. Ten zjistil, že v Biskupcově ulici číslo popisné 1837/4 je volný byt se dvěma pokoji a kuchyní.
Tuto informaci předal bratrovi a v dubnu 1939 se rodina Rútových na uvedenou adresu přestěhovala. Václav Rúta získal zároveň zaměstnání na poště na hlavním nádraží. Jeho žena zůstala v domácnosti a syn byl zapsán na libeňské gymnázium. Do stejné školy, shodou okolností ze stejného domu a ze stejného patra, docházel i syn Jana Zelenky Hajského, Jan Milíč. Zelenkovi se do domu nastěhovali po záboru československého pohraničí po několika měsíčním pobytu v ubytovně ve Všehrdově ulici, která byla součástí Tyrušova domu 9. ledna 1939. Obě rodiny tak sdílely osud vyhnanců z oblastí, jež dříve patřily pod společný stát, ale i hodnoty mravní a vlastenecké, dané jejich příslušností k obci Sokolské. V noci z 28. na 29. prosince 1941 byla u obce Nehvizdy vysazena operační skupina Antropoid. Parašutisté Jan Kubiš a Josef Gabčík se následně šťastně dostali do Plzně k policejnímu inspektorovi Václavu Královi. Kubiš s Gabčíkem jej však požádali také o bezpečný kontakt v Praze. Král se kvůli tomu poradil se svým kolegou, obvodním inspektorem Janem Bejblem, jenž si vzpomněl právě na Václava Rútu. Jan Bejbl samozřejmě musel mít ze Slovenska více známých, ale kontakt na Rútovi zřejmě vyhodnotil jako bezpečný a důvěryhodný, což bylo jistě dáno vlasteneckým smýšlením rodiny. I po stránce pracovního zařazení šlo o ideální kontakt. Václav Rúta pracoval přímo na nádraží, kam přijížděly rychlíky z Plzně. Tam bylo pro oba parašutisty snazší kontakt vyhledat. 31. prosince 1941 přivedl král atentátníky k policejnímu inspektoru v záloze Janu Bejblovi, bytem v Plzni, který jim pak dále zprostředkovával spojení do Prahy. V Praze našli konečně ubytování u poštovního úředníka Václava Rúty, bytem Praha 11, Biskupcova 4. Přišli k němu během dopoledne 31. 12. 1941. Když si později o atentátnících povídali do věci zasvěcené české ženy, Petrovský dárek. Rúta přijal oba agenty bez jakéhokoliv zaváhání a ačkoliv jeho byt sestává pouze ze dvou místností, přechovával je až do 5. ledna 1942. Potud zpráva, kterou v září 1942 vypracoval vyšetřovatel Heinz Panwitz o průběhu vyšetřování atentátu na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. V tomto textu je nutné si povšimnout pasáže, v níž se uvádí, že parašutisté přišli k Rútovým již během dopoledne na Silvestra roku 1941. Bylo to vůbec možné? Do Plzně na adresu Václava Krále dorazili 30. prosince. Pražský kontakt dostali až ráno 31. prosince. V kolik hodin toto setkání mohlo proběhnout a kde? Držíme-li se toho, co píše Heinz Panwitz, muselo k němu dojít brzy ráno. Václav Král bydlel na adrese pod Záhorském číslo popisné 1 na severní straně města a Bejbl v Čechově ulici číslo 34 na takzvaném Říšském předměstí, dnešním předměstí jižním, které se nachází na jižní straně města. K setkání mezi králem a Kubišem, jelikož Gabčík si léčil zranění utržené při doskoku, tedy mohlo dojít na půl cesty, což odpovídá centru města. Není vyloučeno, že se tak stalo přímo na nádraží těsně před odjezdem vlaku na Prahu. Podle této varianty by pak pro Kubiše nebyl problém dorazit do Biskupcovy ulice dopoledne. Mohl to mít ještě jednodušší, pokud vyhledali Václava Rútu přímo na hlavním nádraží a on jej odvezl domů osobně. V bytě Rútových pak pobývali parašutisté, kdy dorazil Gabčík do Prahy, ovšem nevíme, do 5. ledna 1942. Tehdy se, alespoň podle Heinze Panwitze, v bytě náhodou objevil Jan Zelenka Hajský, aby si u Václava Rúty objednal soupravy poštovních známek. A Rúta mu oznámil, že se v jeho bytě ukrývají parašutisté. Jan Zelenka Hajský příchod parašutistů s radostí uvítal a od výše uvedeného data se oba parašutisté začali pohybovat v prostředí obce Sokolské v odboji. Kontakt s neteří Miroslavou udržovala rodina Rútových i během svého pražského pobytu. Často za nimi jezdila, přestože již byla totálně nasazena ve sklárně ve Valašském Meziříčí, a to jako sekretářka ředitele. V té době zde pracovala i Milada Hrušáková, dívka Ivana Kolaříka, který 3. ledna 1940
odešel do exilu a posléze byl zařazen do operační skupiny Outdistance. Bohužel při ukrývání operačního materiálu na dopadové ploše ztratil falešnou legitimaci. Legitimace zněla na jméno Jan Krátký z Prostějova, narozen 22. března 1920 v Ivančicích u Brna. Povoláním kancelářský pomocník. V ní zůstala bohužel i podobenka jeho děvčete, na jejím žrubu bylo dle příslušníka brněnského gestapa Rudolfa Kieniga napsáno: věnuji a až do smrti budu na tebe myslet, Milada Hrušáková. To bylo doplněno, v levém rámu bylo ještě VM a nějaké datum z roku 1939. O výsadku na Telčsku se gestapo dozvědělo 28. března 1942, protože část materiálu dopadla přímo do vesnice Ořechov. Jednalo se o radiomateriál, který měla skupina předat domácímu odboji. Druhou část nákladu, naváděcí radiomaják Rebeka, skupina zakopala v lesíku poblíž místa seskoku. K ránu toho dne se parašutisté vydali k silnici, po níž došli až na křižovatku silnic Telč, Jindřichův Hradec, Brno. Až zde hlásil Kolařík, že nemá legitimaci a fotografie sebou. Během cesty jsme se domluvili, že se rozejdeme, a sice nadporučík Opálka šel směrem na Brno, desátní Kolařík do Valašského Meziříčí a já jsem šel směrem na Jindřichův Hradec, jak vypověděl rotný Karel Čurda. Ivan Kolařík zamířil do svého rodiště. Objevil se u svých rodičů, od kterých si vyžádal své původní protektorátní doklady, jež tu zanechal před odchodem do exilu. Poté navštívil rodinu své milé, která mu dala potravinové lístky, bez nich se v tehdejších poměrech nedalo žít. Následně se přesunul ke svému bratrovi, doktoru Jiřímu Kolaříkovi do Zlína. Nebylo mu to však nic platné. Ztráta legitimace se stala osudovou chybou. Doklad se totiž brzy dostal do rukou gestapa. Podobenka v něm byla rozmnožena a rozeslána do ostatních služeben. Po stopě Ivana Kolaříka se vydali pod osobním vedením jejich nadřízeného kriminálního rady Hugo Rémera dva zkušení zaměstnanci brněnské řídící úřadovny gestapa, kriminální tajemník Siegfried Pribyl a Rudolf Koenig. Nejdříve zamířili do Ivančic, místa narození uvedeného ve falešné legitimaci. Po kontrole totožnosti na četnické stanici u policie a u jednoho z místních učitelů zjistili, že místo narození je fiktivní. Ze svých zkušeností z boje s parašutisty vysílanými do protektorátu však věděli, že datum narození se většinou shoduje se skutečným datem narození hledané osoby a stejně tak i první písmeno příjmení. Z iniciál VM na fotografii usoudili, že by mohlo jít o Velké Meziříčí. Druhý den se tedy vypravili do tohoto města. Také zde brzy zjistili, že osoba jménem Jan Krátký ve městě nikdy nežila. Bylo jim však řečeno, že iniciály VM mohou znamenat také Valašské Meziříčí. Po telefonickém rozhovoru s nadřízeným kriminálním radou Hugo Rémerem tedy odjeli do Valašského Meziříčí, kde slavili úspěch. Na místním ohlašovacím úřadu totiž našli přihlášku Milady Hrušákové. Vypravili se proto na adresu jejího otce podplukovníka Bohumíra Hrušáka. Otevřela jim 14-letá dívka, sestra hledané. Nikdo jiný v bytě nebyl. Milada byla v té době v práci. Koenig se za ní ihned vypravil, zatímco Pribyl hlídkoval u domu Hrušákových. Ve sklárně si Koenig nechal Miladu Hrušákovou zavolat. Poté ji naložil do vozu a odjel s ní za Pribylem. Cestou ji ukázal podobenku Jana Krátkého. Milada Hrušáková okamžitě poznala svého bývalého mládence Ivana Kolaříka. Zároveň řekla, že je od roku 1939 nezvěstný a že ho také od té doby neviděla. Gestapáci oběma sestrám oznámili, že Ivan Kolařík se vrátil z Anglie za účelem špionážní služby a že každý, kdo je podporuje a s nimi se stýká, je stíhán těžkým trestem. Po tomto vysvětlení a s příkazem, aby tuto informaci předali rodičům, odjeli za rodiči Ivana Kolaříka. Také oni prohlásili, že svého syna viděli naposledy v roce 1939. Aby působili důvěryhodně, požádali gestapáky, zda bychom nemohli vyrozumět a varovat jejich příbuzné v Ivančicích. Dala nám pro ně dopis se žádostí, aby je odevzdali Ivanu Kolaříkovi, kdyby tam náhodou přišel. V dopise ho žádala jeho matka, aby byl rozumný a sám se přihlásil, že jemu ani jeho rodině se nic nestane. Varování příbuzných i předání dopisu jsme jim přislíbili. Podotýkám, že nám zapřeli, že mají ještě druhého syna lékařem ve Zlíně a že se u tohoto Ivan Kolařík nachází.
jak vypověděl gestapák Rudolf Koenig po válce. Po sepsání dopisu oba tajní policisté odjeli do Brna. Hugo Rémer dal mezitím vytisknout plakát s Kolaříkovou fotografií a s oznámením, že hledaný muž zastřelil českého strážníka. To vedlo k rozepři obou příslušníků gestapa s ním, protože si mysleli, že navázali důvěrný vztah s Kolaříkovými příbuznými, o kterých předpokládali, že je k němu dovedou. Zároveň doufali, že Kolaříka přesvědčí, aby se jim vzdal a že se jim ho podaří získat jako konfidenta. Druhý den, 1. dubna 1942, dokončili svou misi v Ivančicích. Vyhledali babičku Ivana Kolaříka, oznámili jí, že její vnuk se nachází na území protektorátu a předali jí dopis od dcery. Celý případ však dostal nečekané rozuzlení. Na brněnské gestapo totiž přišlo hlášení, že blízko Zlína byl nalezen na silnici otrávený muž, který po převozu do nemocnice zemřel. Mrtvý byl identifikován jako Ivan Kolařík, který spáchal po zvážení všech okolností sebevraždu s pomocí ciankály v kombinaci s veronalem. Tím však příběh nekončí, ale spíše graduje. Totožnost Ivana Kolaříka byla zjištěna podle staré občanské legitimace, kterou měl u sebe. Z toho gestapo vyvodilo, že si ji pravděpodobně vyzvedl u svých rodičů. Dále zlínské gestapo objevilo u mrtvého potravinové lístky. Sice bez jména majitele, ale s razítkem dodavatele a hlavně s číslem zákazníka. Zjistit původního majitele lístků už nebylo složité. Prokázalo se, že patřili rodině Hrušákových. Poté začalo zatýkání. Zatčeni byli ve dvou vlnách rodiče Ivana Kolaříka, rodiče Milady Hrušákové i samotná Milada. Miroslava Donerová na událost vzpomínala těmito slovy. Po chvíli přivedli Miladu Hrušákovou a vzali ji do ředitelské místnosti. V tu dobu volal bleskový telefon z Přerova a mužský hlas, představil se jako doktor, scháněl Miladu. Odpověděla jsem, že má návštěvu. V souvislosti s Ivanem Kolaříkem byl dále zatčen jeho bratr Jiří a 22. dubna 1942 také doktor Vladimír Hoblík z Brna, kterého Jiří Kolařík žádal o pomoc s úkrytem pro svého bratra, což vyšlo najevo při výsleších. Popraven byl společně s rodinou Kolaříkových a Hrušákových. S těmito bezprostředními informacemi, hlavně o zatčení Milady Hrušákové a o vyvěšení fotografie Ivana Kolaříka, přijela Miroslava Donerová na velikonoční svátky do Prahy k Rútovým. Vše jim, aniž věděla, že rodina je do podpory parašutistů zapojena, podrobně vyprávila. Teta pozorně naslouchala, nedala na sobě nic znát a situaci pouze komentovala slovy: doufám, že paní Moravcová na to nebude nic říkat. Nic také nemohla. O vysazení skupiny Audistens tehdy velmi pravděpodobně věděl jen velitel výsadku Silver A. Alfred Bartoš a s napětím očekával, kdy se přes zřízenou přepážku na adrese Jana Vojtíška v Lázních Bělohrad objeví první parašutista z této skupiny. Stalo se tak po Velikonocích 9. dubna 1942 a byl jim nadporučík Adolf Opálka. Z Lázní Bělohrad zamířil do Pardubic ke Krupkovým, kde se setkal s Bartošem. Odtud byl vyslán do Prahy do bytu Moravcových v Biskupcově ulici. Až tehdy bylo možné předat zprávu od Miroslavy Donerové z Valašského Meziříčí veliteli skupiny Audistens. Bohužel k ničemu takovému pravděpodobně nedošlo. Ostatně, že je Ivan Kolařík po smrti, netušili parašutisté ještě na konci dubna. Svědčí o tom alespoň příkaz Adolfa Opálky, který několik dní po bombardování Plzně vyslal Čordu za Kolaříkem do Valašského Meziříčí s výzvou, aby se hlásil v Lázních Bělohrad u majitele tiskárny, neb aby vydal peníze, které obdržel v Anglii. Kdyby Kolařík mé výzvě nevyhověl, měl jsem ho zastřelit. Ale nedostal jsem se až tam, vlastně ne až k desátníku Kolaříkovi, poněvadž na nádraží ve Velké Meziříčí pronásledovali mne četníci, před nimiž jsem utekl do lesa, kde jsem přespal. Z této Čurdovy svědecké výpovědi učiněné po válce vyplývá, že informace od Miroslavy Donerové zůstaly jen v kruhu rodiny Rútových.
S velkou pravděpodobností to zachránilo život, neboť Čurda by pak mohl být pro splnění svého úkolu ve Valašské Meziříčí vybaven adresou neteře Rutových Miroslavy Donnerové, což by znamenalo pro dotyčného velké ohrožení. Dne 27. května 1942 byl proveden atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Ten den uvízla v Praze Hanna Krupková, která se v bytě Jana Zelenky Hajského sešla s Josefem Valčíkem, aby přivezla bližší informace o atentátu do Pardubic. Po velké policejní akci v noci z 27. na 28. května ruch v Biskupcově ulici ustal. Všichni parašutisté se totiž krátce po atentátu stáhli do krypty chrámu svatých Cyrila a Metoděje. Neustálé napětí ukončilo až vyslání zatýkacího komanda pražského gestapa 17. června do bytu manželů Moravcových v Biskupcově ulici číslo 1745/7. Předpolednem předchozího dne se totiž na hlavní úřadovně státní policie v Praze přihlásil člen výsadku Audistens rotmistr Karel Čurda s tím, že chce učinit svědeckou výpověď a požádal o předložení aktovky nalezené na místě atentátu, neboť se domníval, že jejího vlastníka zná a bude o něm moci podat odpovídající informace. Čurda uvedl, že tato aktovka patří jistému Josefu Gabčíkovi. Bližší personálie mu nejsou známy a dále prohlásil, že Gabčík je rovněž agent parašutista. To samé prohlásil o sobě. Bezpečně pak označil aktovku, která byla nalezena na místě atentátu a byla přinesena z výkladu Baťovy prodejny na Václavském náměstí. Dalším pozorným výslechem se podařilo navázat s Čurdou bližší vztah, přičemž on pak prozradil některé úkryty českých agentů parašutistů v Praze, Lázních, Bělohradě, Pardubicích a Plzni. Okamžitě a razantně byly tyto úkryty obsazeny. Jak je zapsáno v hlášení hlavní úřadovny státní policie Praha z 20. června 1942. V noci bylo na základě Čurdova udání vysláno komisařem Heinzem Panvicem do Biskupcovy ulice, do bytu rodiny Moravcových a zatýkací komando. V bytě však zastihlo jen Marie Moravcovou a jejího manžela Aloise. Marie stačila v nestřeženém okamžiku spolknout kapsy ciankály a na místě zemřela. Zatčen byl tedy pouze její manžel, který byl odvezen na služebnu gestapa do Bredovské ulice. Dnešní ulice politických vězňů. Jejich syn Vlastimil, zvaný Aťa, jen se shodou okolností nacházel u příbuzných v Písku, byl do Prahy vylákán falešným telegramem, že jeho matka vážně onemocněla. Po příjezdu, pravděpodobně v dopoledních hodinách 17. června, byl doma zatčen a podroben krutému výslechu. Gestapo si mezitím začalo na základě výpovědí zatčených skládat celou mozaiku sokolského odboje. Dnes již nelze přesně zjistit, jak se dostalo na stopu rodiny Zelenkových. Můžeme jen konstatovat, že kolem poledne 17. června vyjelo z Pečkova paláce několik zásahových vozů. Gestapáci v domě číslo popisné 1837/4 v Biskupcově ulici na Žižkově vnikli v prvním patře do bytu Jana Zelenky Hajského. I hned se rozpoutala střelba. Zelenkovi Hajskému se podařilo dostat se do koupelny, ze které následně vyšel, ale brzy klesl k zemi a od úst mu šla pěna. Ciankály. Z bytu tak byla odvedena pouze jeho žena Františka, která však utrpěla těžký psychický šok a nebyla schopna vypovídat. Rozruch kolem zatčení rodiny Moravcových a posléze i Zelenkových museli zaregistrovat i v rodině Rutových. Je známo, že Jiří Růta jako první sdělil při hodině angličtiny synovi Zelenkových Janu Milíčovi, co se v poledne odehrálo v jejich bytě. Tehdy se Jan Milíč rozhodl, že už se domů nevrátí. Zamířil do Husova háje v Záběhlickém lesíku, kde spáchal sebevraždu ciankály. Důležité stopy smrti Marie Moravcové, Jana Zelenky Hajského a Jana Milíče mizí. Rodina Rutových zůstává bez vnější známky nejistoty doma. Václav Růta dál normálně chodil do práce a Jiří do školy, přestože jeho spolužák následující den chyběl. Byty Moravcových a Zelenkových v následujících dnech střežilo gestapo. První den po zatčení se k bytu Moravcových přiblížila sestra paní Marie Moravcové Karolína Králová se svou dcerou Ludmilou. Obě byly zatčeny. Ludmila byla vzhledem ke svému věku, jí bylo teprve 18 let, propuštěna, ale paní Královou si na gestapu nechali. Odpoledne po práci se k bytu Moravcových vypravil i syn Karolíny Králové, Karel. Ten se předtím naštěstí zastavil v restauraci, která byla přímo v domě. Viděl, jak vynášejí rakev Marie Moravcové
a dozvěděl se o sebevraždě Jana Zelenky Hajského. Den po Zelenkově zatčení se chytila do pasti další oběť, jedna z jeho nejbližších spolupracovnic Anna Šrámková. Také ona chtěla zjistit, co se Janu Zelenkovi Hajskému stalo, a proto si dodala odvahu a šla do jeho bytu, kde byla ihned zatčena. Otázka tedy zní, mohli Rutovi něco udělat pro svou záchranu? Byli nuceni čekat, jak všechno dopadne, a doufali, že štěstí bude stát na jejich straně. Jistou naději na únik měl syn Jiří a možná i jeho matka. Jiří Ruta měl totiž křestní list vystavený na Slovensku. A já jsem tehdy měla spoustu kontaktů na Slovensko. V naší fabrice pracovala spousta Slováků a určitě bych je na to Slovensko dostala, říkala Miroslava Hodonerová. Ale oni nic neřekli. Gestapo se o Rutových dozvědělo s největší pravděpodobností buď od Bejblových, Králových z Plzně nebo od Ati Moravce. Ti všichni o jejich odbojové činnosti věděli. Je také možné, ale to jsou jen spekulace, že gestapo našlo v bytě Jana Zelenky Hajského důkazy svědčící proti jeho sousedům. Jisté je, že v pátek 19. června svou žeň v Biskupcově ulici zatčením Rutových gestapo dovršilo. Samozřejmě i Rutovi byli vystaveni brutálním výslechům. Ty však již s největší pravděpodobností nedosahovaly takové intenzity, jako v době, kdy gestapo zuřivě pátralo po ukrytých parašutistech. Václavu Rutovi, jako jejich prvnímu ubytovateli, byli po preparaci předloženy k identifikaci hlavy Jana Kubiše a Josefa Gabčíka. Ruta Václav, ubytovatel z Trnada a Vyskočila od 31. prosince 1941 do 5. ledna 1942. Opětovně rozpoznal v obou hlavách mrtvol číslo 3 a číslo 6 osoby, které u něho byly, jak je zapsáno v Panvicově závěrečné zprávě o vyšetřování atentátu na Heydricha. O pobytu rodiny Rutových v Terezíně vypovídá pouze korespondenční lístek, který napsala Marie Rutová z cely číslo 20 dne 13. září 1942 svému bratrovi Josefu Rausovi do Tišnova. Na lístku s pečlivě vymezeným obsahem o rozsahu 6 řádků informovala bratra o tom, že je zdravá a žádala ho o zaslání prádla, praktického oblečení, mídla, toaletního papíru, 50 korun, vitamínů, hřebenu, županu. Lístek vzbudil v celém příbuzenstvu v Tišnově rozruch a všichni se pustili do schánění požadovaných věcí. Nakonec jsme sehnali jak prádlo, šaty, tak i teplý župan. Balík se však vrátil na adresu do Žerotínovy ulice, kde bydl strýc Joska, vzpomínala Miroslava Donerová. Dne 29. září 1942 na zasedání staného soudu v Pečkově paláci vynesl Ulrich Geschke v nepřítomnosti trest smrti nad 252 podporovateli parašutistů, kteří vykonali atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Mezi nimi byli i Marie, Václav a Jiří Rutovi. Všichni tři byli zavražděni v bunkru koncentračního tábora Mauthausen 24. října 1942. Marie Rutová v 10 hodin 36 minut, Václav Ruta v 16 hodin 16 minut a 2 minuty po něm byl u měřícího zařízení ranou malorážní pistolí do týla, stejně jako jeho rodiče, zavražděn i syn Jiří. Rutovi přechovávali parašutisty z výsadku Anthropoid mezi prvními. Výrazně tím přispěli ke zdárnému průběhu celé operace. Parašutistům toto zázemí poskytlo čas na odklizení operačního materiálu z místa dopadu. Prostřednictvím Rutových se dostali k čelnímu činovníkovi Sokolské odbojové organizace Janu Zelenkovi Hajskému. Důvodem, že tento kontakt nebyl dále využíván, nebo alespoň o tom neexistují žádné záznamy, může být právě bezprostřední blízkost bytu a hlavního mozku celého Sokolského odboje v Praze Jana Zelenky Hajského. Byl zkušeným ilegálním pracovníkem a přísně dodržoval zásady konspirace. V jeho bytě, pokud víme, nikdy nepřespávali žádní parašutisté. I parašutista Jaroslav Švarc z výsadku Tyn byl v dubnu roku 1942 ubytován u Františka Wolfa, jenž bydlel ve stejném domě, ale nikoli u Zelenkových či Rutových. U Zelenkových se uskutečnila pouze první prověřovací schůzka mezi parašutisty a domácím odbojem. Význam rodiny Rutových spočívá v tom, že bezprostředně po příchodu parašutistů do Prahy získali Josef Gabčík a Jan Kubiš bezpečné zázemí
a posléze shodou okolností i kontakt na představitele sokolského odboje. Bohužel, z dochovaných pramenů nelze více jejich odbojovou činnost rekonstruovat. I tak lze ocenit postoj rodiny v době od prvního zatýkání v Biskupcově ulici, kdy projevili obrovskou míru chladnokrevnosti a odhodlání a čekali, až se jejich osud naplní.